Čau, tak vás zdravím u druhého dílu Let's Playe ze hry Polda 7. Úplně zvláštní říkat tuhle větu. Nezvyk. A já to nebudu nějak moc prodlužovat, protože jsem sám natěšený, vyvěřím, že taky. Naposledy jsme skončili pokračovat ve hře. Jasně, skončili jsme v pařížské ulici v Londýně. Jdeme hledat Monču, že jo? Monču Blackovou. Předpokládám. Tak, co tady máme? Promluvit s nohama, ok. Dobrý den. Pošel ty na chuj, durak. Stručné a výstižné nohy. Pošel ty na chuj. Socha. Ty soše něco chybí. Co to jenom je? No jo, už vím. Jo, a taky chybí hlava. Andílek bez hlavy. Na tobě se, kamaráde, taky někdo vyřádil. A tady chybí ještě něco, nebo? Dobré, a okej. Žába! Žába! Kouká nějak obojživelně, nebo co? Okej, co tady ještě má? Krásná kašna. Takový se dneska už moc neviděj. Koš, tady máme nějakýho, to si pak pro mě s Typanem, tady nějaký holub, to taky nejde. Co tady máme ještě? Strom. To jsme nevěděli, dík. Důkladný prohledání popelnice je základ. I mimozemská agentka musí přece vynášet odpadky. Třeba něco najdu. Prohrabat? Nějakej bordel, to jsem si moc nepomohl. Vypadá to stejně jako ostatní. Tak se prohrát. Koště. Zlomený koště. K ničemu. Ber to. OK. Plesnivý syrečky. Fuj, plesnivý syrečky, no to je teda fuj, to je ale smrad. Že to si vezme. A těch much okolo, fuj. Takže ne, jo. OK. Cívka. Cívku už nebudu potřebovat. Ber všechno! Rozbitá láhev, ty okraje jsou ale hodně ostrý, to by se mohlo hodit, beru jí. No hurá, aspoň něco. Rybí kostra z kousky masa, to je na prd. Leda, kdybych chtěl nakrmit nějakou kočku, No jo, naše kočky by mohly vyprávět. Ty žerou jenom special tuňáčka, ale jako ještě ke všemu máte jako několik druhů tuňáčka. A oni žerou jako jenom jako Pacific tuňák, ale pak máte skipjack tuňák a různý někdy, to ne. Jako oni si vybírají ještě druh tuňáka. Ne, že by byli rádi za kost. Druh tuňáka. Fuj, zbytek schnilýho špenátu. Fuj, to ne. Řekněte mi, jak dlouho tady budu? Provázek. Ne, provázek, vypadá celkem pevně, ten si vemu. Žákovská knížka John Ellis. Poznámka. Při příchodu do školy se John ptal školníka. Hlídáš, Azore, hlídáš? A dále o panu řediteli prohlásil, že vypadá jako slabomyslný idiot, ačkoliv ten za to přece nemůže. Žádám o přísné potrestání. Erna Walker, třídní učitelka. Pěkný uličník. A co máme na další straně? To vypadá na vyjádření toho žáka k poznámce. Pěkný kosočtverec. Radši to stopím, aby to Erna náhodou nenašla. My uličníci si musíme pomáhat. Dobrý je, že v Americe tenhle symbol neznají, protože by to YouTube nahlásil, že by to detekoval. A jsme zpátky u bordelu, takže opustit. Hurá! Záživný let's play, co? Půlka dílu jenom prohrávání se bordelem. To jsou fára. Mercedesy, super žihadla. Ty tvary, ta síla, ten výkon, ta německá preciznost. Tak ještě se chvíli pokochám, než je zakážou. Lavička. Kde jsou výrostci, tam jsou žvejkačky. A měl jsem pravdu, jedna použitá by se našla, ale je úplně suchá a vůbec nelepí, takže k ničemu. Namočíme. Co tady máme? No, tak asi jdem,
Ale pozor, hele, ventilek. A hele, ventilek, co bych tak... Aha, no, to jsem jako kluk miloval. No jo, ta, jo, ještě, hele, garáže. Tady je strašně věcí. Hrozně. Garáže. Kdybych tu měl svý létající auto, hned bych si jednu pronajmul. No jo, já jsem bez zapomněl na to létající auto v šestce. Tak asi jdem kecat, ještě tady nějaký věci, ale zazvonit to potom. Nějaký výrostci si dělají s paní domácí srandu. Ta babka, ta bude určitě všechno vědět. Kočka paní domácí, Keliška. Radši nechám bejt. No a tak jdem si teda promluvit tady jako postupně, že jo, takže koho tady máme? Tady mistra... Zdravím, mistře. Máte na písničky? Ano, rád mistra... si zaspívám. Tak běžte zpívat jinam, tady je místo jen pro jednoho chudebníka. Čekal bych od umělce, že bude sdílnější. Ok, takže Korejec nekecá, tak co děda tady, vejpitka. Dobrý den, všiml jsem si, že je celá ulice plná zahraničních umělců. Co tady performujete vy? Ležím u popelnic, ty kreténe, co asi performuju? Vy nejste umělec? Ne, já jsem tu jedinej normální. Prostě obyčejnej šmírák z křoví. Ale všechny moje schovky jsou obsazený těma agentama. Dabinky dokonalý. Všechny nás monitorujou. Z vesmíru, z kanálu. I ten holub na stromě je zpravodajský. Naštěstí já mám klobouk vycpanej alobalem, takže jsem v pohodě. Děkuju. Nenechte se rušit. Vypadá to spíš, že má hlavu vycpanou alobalem. Malíř. Zdravím, mistře. Vypadněte, potřebuje absolutní fokus na svoji tvorbu. Ten je teda pěkně nerudný. Tak jsme si nepokecali. Není tady ještě někdo, kdo nám schází? Asi ne. No tak co babka? Krásný den, my lady. O, konečně, pravý gentleman poznal pravou dámu. Ano, zajisté, smím se optat, jak se dnes máte? Pěkně na hovno to vám povím, celá ulice je plná těch sexuálních loudilů. Zmet si do jednoho. Furt tady zvoní, vyptávají se na tu fuchty z prvního patra. Ale co mě sejří nejvíc, jsou ty vochcaný rohy. Já se na to můžu Jestli se ještě někdo přiblíží k domu, tak vypukne Armagedon. Pepci! Ale jinak je krásně, že? Co vás k nám přivádí? Wow! Hehe. Jistě, já jsem jen obchodní cestující. Nashledanou. Tak pozor, bába i vejpitka jsou místní a stěžujou si na ty cizince. Vejpitka je mimo, ale na každém šprochu pravdy trochu. Podívám se jim na zoubek. K tomu baráku se stejně radši přibližovat nebudu. Na první pohled idylka, ale v prvním patře mimozemská agentka a v přízemí odjištěná termonukleární bomba. Tak tady bydlí slečna Monika. Zvonit na zvonek nebudu, to by byla školácká chyba. No počkej, takže musíme stejně jak konfrontovat tady... ty pajze. Takže co bychom mohli provést? Co tady máme? Že bychom jim rovnou vyhrozili jako trubkou? No. A tak co ta žejkačka? No, já se říká, že ji potom musíme navlhčit. Tak, teď snad bude aspoň trošku lepit. A můžu si něco přilepit? Přilepím tam žvejkačku, abych to mohl někde vylepit jako plakát. Plakát. Super, povedlo se. Kam bychom mohli dát plakát? Na kašnu? Na strom? Ne. Co tady někam? Na tu zeď? Hele, pokus omyl. Jedeme, provázek. Jde něco? Nejde. Rozbitá lahev, jde něco? A vylít nápis. Takhle se hrajou hry, prostě, tak třeba co vás to pustí? Láďa miluje Máňu. Teda, kdybych nebyl detektiv, chtěl bych být vandal. Smolička, hele. Smole. Strom, do kterého nějaký vandal vyril nápis. Teče z něj smůla.
tu nějak naberem. Dobrý den. Da? Aha, pán není zdejší. Zdrav. Kakat já muset mísanět. Já zrobím bobek za rogom zemlianky. To nedoporučájet. Baba atomičnaja jest před balšájím výbuchom. Nebo ty agent sekretný? Agent sekretný! Nět! Radši už ho nebudu rušit. Člověk je nervózní, když má nabito ve střevech. Tak Bobka robí za rogom. A... No, tak co ještě? Promiňte, že ruším, mistře, ale zaslechl jsem, že malířství není hlavní zdroj vaší obživy. Cože? Vy nevidíte, jaký jsem tu udělal masterpiece? No, paní si na ten váš masterpiece za rohem celkem stěžovala. Koukejte vypadnout, než o vás smočím svůj štětec. To byla dostatečně umělecká výhruška. Nechám ho tvořit. A zkusíme ještě jednou tady mistra Korejce. Zdravíčko, pane. Jak vás tak sleduju, tak mi někoho připomínáte. Jednoho tajného. Připomíná? Ale jistě, tam u nás v Koreji jsem nejlepší imitátor Johna Lennona. Proto mne velký soustruh vyslal jsem na misi. Na misi? Jistě, moje mise je přinesl lidem radost a lásku do uška. Aha, tak nic. Tak nic, venku víc nezjistím. Monika Black je fakt opatrná. Baba ne baba, musím zkusit zazvonit. Dobrá, ale jdeme teda zazvonit, když se uráčil. Tak zazvoníme a uvidíme. Jestli se dotknete toho zvonku, jestli se přiblížíte k rohu baráku, tak se neznám. Jistě, madam, už mizím. Tak nic, dokud tahle raketa míří na dveře, tak neprojdeš. Musím tu babu nějak odlákat. Tak, a co kdybychom teda dali třeba tohleto na tu lavičku, aby na to koukala? Asi ne. Nebo něco s kočkou, jak zahnat tu kočku, nebo zbavit se báby, no mám úkolo, tak normálně tyčí. Já bych to, jako, nejsem žádný agresor, ale tak víte, co by se ti vyřešilo? No tak potřeba mi koukala sem, že jo, někam. Ty jo, vůbec nevím, ale... Co tady to? Aha. Chytit žábu, namazat mu... tak teď nevím, co... Tak zkusíme. Teďka už by snad mohla fungovat. Aha. Já jsem to jakoby měl původně zkusit bez toho, ale já jsem byl rychlejší, takže pojďme chytit žábu. No chytat žábu na mucholapku, to je teda nápad. Možná, kdyby na ní byly mouchy. Mouchy... Tak jakože... Takhle do koše? Na mouchy? Ne. No, tak... Teď. Takhle. Ne, tam... Ty tam byly? Ty syrečky, já si musím... Teď, hele, normálně... Už mi to myslí. Jak to je na mouchy? Na, puťa, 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 na. Puťa, puťa. Super, něco se nachytalo. Bzbza, bzbza. Nachytal, už to tam mám? OK, super, takže. Nevím, proč chytám žábu, co to má společného s tím, že... Je. Ty jsem se lek. Že musím jakoby odlákat bábu, ale pojď mi chytit žábu. Tohle by mohlo vyjít. Paráda, vyšlo to. A teď tu že bych jako třeba na tu kočku tu žábu. Počkat, jakoby takhle. Tady? Ne! Jakože jsem fakt reálně normálně jako stuck as fuck. Mistře, předtím jsme to uchopili za špatný konec štětce. Možná. Vy mě tady přijdete jako jedinej rozumnej a takovej francouzský elegán. Uměl byste mě pomoct tamhle s tou paní ve okně? Možná. Nějaký na chvilku zabavit? Uměl, ale nechtěl. Zadarmo, ani kuše nechrapí. On bych chtěl tu žábu. Já potřebuji pro svoji tvorbu absolutní fokus a klid. Když mi pomůžete umlčet toho hlučného asijského chulvata... Já myslím, že bych chtěl žrát žábu, že je to francouz. Pobavit. No dobrá, podívám se na to. Tak co, seberu mu kytárku? Přetáhneme ho... Tyčí.
Příteli, mohl byste prosím vás přestat s tím zpíváním? Moje smysly jsou přehlceny a více pozitivní energie už nemohu vstřebat. Jste úžasný, ale já potřebuju chvilku na regeneraci. Ne. Radost, láska do ouška, to jsou slova kýmouška. Přehlcené smysly jsou, spifám jednu za druhou. Aha, dobře, tak nic. Sakra, tak teď ho domluvou nezastavím. To bude chtít nějaký těžší kalibr. Co kdybych mu dal tu žábu? Nebo bych mu ukázal, co tady ten? Dobrý muži, jak jste mluvil o těch agentech, co vás k tomu přivedlo? Vás to opravdu zajímá? To jste první. Většinou mě všichni posílají do blázince. Tu máte, dejte si se mnou vínko. Děkuju, to je milé. A ty agenti? Nevím, jestli jsou agenti, ale koukaj mi na tu křepelku z prvního patra. Slečna Monika je náramná šťabajzna, štíhlá jako proutek. Ty chlapi mají na ní divný pohledy, takový agentský. A věřte mi, to já poznám. Aha, tak děkuju za vínko a za pokec. Že bych daroval vínko, že by... Opijeme Korejce, oni vydrží málo, že jo? Mám vás pozdravovat od pana malíře. Prý krásně hrajete, posílá vám trochu kvalitního francouzského vína. To jo. No, díky moc. Ze sklípku přímo. Moc dobré. Myslíte, že si teď můžu dát chvíli pauzu? Nohy mi těžknou, oko také. Jenom si chvíli odpočiň, aby si nepoškodil svůj skvělej hlas. Super, takže máme... A je to... Mistr dospíval. Vy jste úžasný. Jak jste to dokázal? Kuchař neprozrazuje svoje recepty a já zase svoje fintičky. Kapíš to? Jasné. A opravdu už nebude hrát? Máte moje slovo. A teď bych potřeboval tu slíbenou pomoc. Tak o co jde? No, víte, potřebuju se dostat ke známému do domu, ale paní domácí mě nechce pustit ke zvonkům. No, myslím, že se té osobě líbí ten pán, který sedí tady u stromu. Aha. A kdybyste je dal nějak dohromady, bude paní nadšená. Aha, to zní dobře, díky. Takže ho bude muset ukecat. Nebo teda jako babce to rovnou říct. Madám, nemohl jsem si nepovšimnout, že se občas zadíváte směrem k tomu gentlemanovi u popelnic. No dovolte! Kontrolují čistotu popelnic a jejich zaplnění. Takže támhle ten pán vás vůbec nezajímá? Je to docela fešák. Kdyby tedy tolik nepil, občas se umyl a hlavně nečuměl na náš dům pořád z roští. Ale za to může ona. Kdo? Ona? Black, ta hubená fuchtle z prvního patra. Pořád se vystavuje v okně. A pan Turner je z ní úplně bav, že se nestydí. To já bych si třeba nikdy nedovolila. Veď mi, cínko. Vy to nemáte zapotřebí. Já vím, přitom pan Turner je jinak milý člověk. Tady mi cince dokonce donesl myš. Madam, nechci to ani naznačit, ale že vy si tak na pana Turnera trochu myslíte. Jak jste zčervenala. To se nestyďte, láska je moc ušlechtilej cit. Já už jsem si kolikrát říkala, že bych třeba přijala pozvání na večeři. Ale když on má oči jen pro tu nevravnou Moniku. Tak nezoufejte, třeba se to někdy změní. Uvidíme. Tak jak to? Řeknu mu to? Pane Turner, vím, že jste velký obdivovatel žen a možná bych pro vás měl lukrativní nabídku. Opravdu? Vy jste mluvil s Monikou? Ne, tak docela s Monikou, ale mluvil jsem, to ano. S tou šarmantní dámou v okně v přízemí. S tou babicí? Ale já špatně vidím. To bude těžký. Ale když jde tahle ven, tak to vím hned, protože se klepe voda v kalužích. Ale no tak, mně přijde ohromně sympatická. Já jsem nahubený holky, jako je třeba slečna Monika. Ale tuhle paní z přízemí je snazší přeskočit, než oběhnout. A proč vám to tak vadí? Teď stejně prt vidíte. Já chci štíhlou ženu, přesto nejede vlak. Nějakou
Jako na téhle fotce. Ukažte. Tak to jo. Tenhle kus je můj vkus. No tak vidíte. A Svonová je takovej sentinel, že ho vidím i já. A možná je vidět i z vesmíru. No a jsem v konci. Já snad tý bábě zaplatím dietu. Mně se líbí, jak ty vývojáři jdou jako trošku proti tomu, co by se mělo jako, nebo nemělo říkat v této době, že se s tím nepářou. To je fajn, to se mi líbí. Takže Šťabajzne, tak jako ukážem to babce, že takhle by měla vypadat? Nevím, co... co bych mohl jakože... No, sice nejsem Copperfield, ale možná bych věděl, jak z téhle baby udělat krasotinku. Teď od něj nic nepotřebuji. No, počkej, potřebuješ, aby namaloval babky tělo pod ní, že jo? Krásný křivky. Pane malíř, já bych ještě něco potřeboval. Jsem jednou ucho, misie. Vidíte tu hnusnou mazanici na domě? Potřeboval bych, abyste z toho udělal hezký dámský tělo. Asi jako na téhle fotce. Svedl byste to? Misie, já jednou udělal z pánského přirození Charlieho Chaplina. Já jsem velký umělec. Tak vida. Fí, máte taky talent, když ta mazanice na domě uráží váš cit. Ale je tu jeden drobný problém. Aha, a o co jde? Hezké věci umí malovat jen s plným šaludkem, monsieur. A teď mám chlad. Šapka, jako já to říkal. Snad jako malíř, ne? Nebo tak. Chladovému se mi opravdu špatně malují krásná dámská těla. Tak. No dobře, zkusím něco sehnat. Žabajznu, Šťabajzna, Žabajzna, pojď, spapej. Kdybyste se neurazil, monsieur. Já urazit? Taková delikates. Jak vědět, že šapí stehinka jsou moje zamilované jídlo. Magnifique. Magnifique. I když... To bych ti upéct, ne? Co pak? Je nějak apetit. Mrňaba. Tak to bude asi mládě. Tak až ho vykrujte, nafouknem. Tak přijďte. Teď bych si jenom zašpinil sup. Hele, normálně to jsou přesně ty logické postupy, které mi dávají smysl, které hned mě napadnou. I like that shit. To... No, jen páči. Počkej, Frantíku. Předvedu ti expresní vykrmení žáby. No, něco pro mě se dělá s kuřátkama, že jo, než jdou na prodej. Doufám, že mě přitom neviděli přátelé přírody. Tak pojď. To je moc krásná. A je to tady. Pikantní žába v obřím podání. No tedy, monsieur kapitány, kus to bude dobrota. Nechcete taky? Ne, díky, já radši řízek. Vaše škoda, vynikající. Tak co teď? Teď už mi tu mazanici překreslíte. Jistě, hned to překreslím, nemějte strach. Nic se nebojte, paninko, tady mistr zaretušuje ten nehoráznej vandalismus na vaší fasádě. Aha, dobře. Tak a je to. Co na to říkáte, monsieur? Pěkná babka. Teda nevědět, že je to obraz, tak se snad neudržím. Teda, chtěl jsem říct, že se vám to fakticky moc povedlo. Dobrý, tak dětku, pojď. Kamaráde, mám dobrý zprávy. Paní Svonová zhubla do bikin. Jak se jí to povedlo? Moment, podívám se. No fakt jo, vážně? Parádní kočka. A bude mě chtít? Už jsem ti to domluvil, máš za ní zajít a pozvat jí na večeři. Aspoň se po té dietě pořádně nají. Už běžím, už se vřítím, má lásko, hned jsem u tebe. To se teda řítíš, kámo. To je tempo, jde tam nějak zrychlit jako rychlosti hry? A je to, snad už bude od báby klid. Abyste mě u těchhle spilejů neuslit, jo. Tak, co dál? Jo, teď už můžu zazvonit, jo. Tak, zazvoníme a uvidíme. Halo, kdo je tam? Dobrý den, slečno Black. Mohl bych vás požádat...
Ale jistě, jistě, nejste první. Prosím, buďte tak hodný a počkejte pod oknem. Ráda si s vámi promluvím. Jaká moc obětava. Pankráci, ty to s ženskýma opravdu dovedeš. Tak tohle šlo překvapivě dobře. Vy hnusní uchyláci, přestaňte mě už otravovat. Zapamatuj si tohle. Ale slečno Moniko, počkejte. Vy mě křivdíte, já nejsem žádnej úchyl. No nic, ten tak holub. Co pak to tu máme? Hele, ponožka. Škoda, kalhotky bych asi zpeněžil líp. Já to věděla, ty hnusnej úchyle. Ne ty, Kafka jedna vztahovačná. Tady nejsme na sídlišti Luník, tak se nějak chovejte. Vypadá, že jí došlo střelivo. Co to tady máme? To vypadá na nějaký vzorec, kterýmu nerozumím. Samý kliky háky. Snad si s tím pan Jumbo poradí. Ale tady dole to je trochu čitelný. V-E-I-A-S. Možná nějaká vysoká škola, odkud ten vzorec pochází. Každopádně jdeme po správný stopě. Ta holka něco tají a zeptat se jí budu muset na řadu věcí. Tak zkusíme, no to asi k ničemu, že jo, jako znova zvoní. A co ten Korec s tím holubem tady? Šmaja, čověče, co to děláte tomu ptákovi, jestli s ním hrajete nebo co? Neotrafuj, chleci svýho, tohle je sásrak moderní techniky, špionážný holub. Aha, ale nějak vám to nefunguje, co? Všechno nachrafa, ale potřebuji odeslat denní sásnam na centrálu a nemůžu vytočit číslo. To nejde přes satelit. Používáme vytačené připojení. Aha, to je hezký závan retra. Nechápu, ale doma jsem to zkoušel a spojení šlápalo jako chodinky. Nevím, co se děje. No, tady nejste doma. Na jaký voláte číslo? 255-636. Ukažte, zkusím to sám. Ježišmarja, jaké předvolba kor... Počkat. Předvolba... předvolba Korea. Plus 82, hele. Plus... 82... A teď, já jsem zapomněl, co říkal on. Znova, zvykni mi to. Tak bohužel mě to taky nejde. Nevadí, pokud vás něco napadne, klidně přijďte. Jak jste říkal to 255-636, Severní Korea. Tak Severní. Ukažte, já to ještě zkusím. 255-636 a je to 850, Severní Korea. 255-636, 255-636, 255-636, 255-636, ať to nezapomenu. Tak. 2, 5, 5, 6, 3, 6, pojď. Yes. Víš tenhle zvuk. No nostalgie. A je to. Spojení už jede, holub vysílá. Díky moc, jste mě pomohl. Jinak bych se od nědu dostal v pracovní tábor. Vezměte moji kytara, třeba se vám bude chodit. To si píš. Tak díky. Stejně to šla baterka. Nefunguje. Aha, no i tak moc díky. Takže jsem měl pravdu, že jste špion, co? Správný špion. Drž je supy před jazykem. Takže nevím, ale vy jste nějak podeserši favej, co? No, jsem detektiv a potřebuju mluvit se slečnou Monikou. To asi všichni, ale ty jsi amatér. Nenapadl jak soustruky v Disneylandu. Tomu nerozumím. Ta ženská je taky extrémně podeserši fava. Jakmile se něco děje před barakem, tak nefile se. Proto se maskujeme. Dneska má něco v plánu a bude ven. Takže když se někam schovám... Chytrá hlava, Monika file se a zjistíme, co má s Salupem.
No dobře, tak se schovám. Díky za radu. Do křoví někam, že jo? Nebo něco jakože... Do kašny. Krásná kašna. Tady k týpkovi. Znova to zkoušet. Ne, za strom. Strom? Do garáže. Garáže. Taky ne. Kam bych se mohl schovat? Místo sochy? Možná tady za tím andílkem byste schovat mohl. No jo, ale má uraženou hlavu. Moment. Já jsem přece taky takovej andílek. No jasně, má nahradíš jeho hlavu a... No jasně. No to by šlo. Určitě vypadám krásně andělsky, ale ta moje růžová tvářička asi úplně neladí s tou šedou sochou, sakra. Takhle mě určitě pozná, to chce nápad. Snad něco vymyslím. Šedá, šedej. Přibyj šedej. Tady ty kytky něco obarvit. Květinovej za... Malíř, že by měl barvu? Dobrý den, potřeboval bych se trochu zamaskovat. Nemáte náhodou šedou barvu? Mám, ale nedám. Jsem smutin a maluji Paříž v dešti. A to bez šedé nejde. Tak namalujte Paříž v poledne a šedou nebudete potřebovat. Ne, ne, ty mi nebudeš říkat, jak kreslit Paříž. Krucinál, to je ale blb. A zrovna mu tady ta šedá barva leží. Moment, mám nápad. Messie, jsem fanda do aut a tamhle to auto je krásný. Neudělal byste mi portrét? No proč ne? Ukaž ty. Splásnil ses, to bych radši viděl svou sestru s Angličanem, než kreslit německé auto. To už mi nikdy nenabízej tohle. Německé popelnici zásadně nekreslím. No, myslel jsem, že až se otočí na to auto, tak mu tu barvu seberu, ale bylo to moc rychlý. Chce ho to odlákat na díl. Odlákat Frantíka, no tak chce... A? Ježišmarja, to je... Jak je napadají tyhle ty joky, já tomu nerozumím. Se říká, že jo, francouzský auto, Renault... Je to auto v spí ve znaku, že jo? A jak jinak? Tak to nepůjde. Vadí mi tu znak Mercedesu. Radši ho schovám, než ho nějaký vandal ukradne. A teď tam nalep pí. Přilepíme sprostej obrázek. Ježíš, to je... A máme auto s spí... Chci říct, auto s typickou francouzskou elegancí. Nic proti Renaultu, je to fajn. Tak pojď. Dobrý den, nenamaloval byste mě s támhletím autem? Ale určitě. Náš Renault, to je nádhera. Ty ladné tvary. Počkej, teď mě neruš, musím si ho řádně prohlédnout. Kde pak, to se nenechte rušit. A vůbec mě nemusíte všímat. Teď je ta chvíle. Tak pojď, šlohuj. Tak, pan Gráci, cesta k ultimátní skrýši je otevřená. Šup, ber, barva, tak. Tak, schovám se a namaluju se. To je ono, teď jsem úplně nenápadnej. Ty oči. Co? Kanál. Koš taky. Teda, tady to vypadá jak na sjezdu špionů. Vejpitka měl pravdu a vůbec to nebyl blázen. To si musím zapamatovat. A teď vzhůru za Monikou, ať nám neupláchne. Ta Monika je pěkně mazaná. Vzala to přes obchod s dámským spodním prádlem, čímž se třásla všechny pronásledovatele. Nezůstal jsem tam jenom já a tady kolega Holub. Ostatní pohořeli. Tak co tu máme? Firma Versáčko, svatostánek módy.
Monika se vydává za módní blogerku, takže jsme na správném místě. Určitě bude vevnitř. Tak jo, tuhle lokaci si pamatuju z té vánoční verze, ale bylo to úplně jiný. Bylo tam mnohem míň věcí, míň postav. Ale asi to tady ukončíme, ten druhý díl, protože už tam ta předchozí lokace byla strašně dlouhá a sakra, nevím, kolik bude dílů téhle hry, to bude... No, připravte si fakt hodně popcornu, hodně. Tak jo, to je pro druhý díl, budu se těšit u toho dalšího. Baví mě to hodně, i když se občas seknu, tak jako pak na to nějak jako přijdem, takže zatím nejsem úplně frustrovaný ze své neschopnosti, takže je to fajn. Vidíme se příště u třetího dílu, čau.